Část 14. Skoro všichni evropští dobyvatelé se zajímali o hedvábí a zlato, ne o ropu a bavlnu. V počátcích kolonialismu nebylo v zámořském obchodě na lodích místo pro přepravování zboží hromadné výroby a surovin. Na zámořských lodích se přepravovalo výhradně luxusní zboží. Když se objevily parníky, začalo se obchodovat ve zvýšené míře také se surovinami, ovšem pouze mezi jednotlivými koloniálními mocnostmi, ne mezi kolonií a mateřskou zemí. Železo ze Švédska šlo do Německa, uhlí z Anglie do Francie, dřevo z Norska do Anglie, bavlna ze Spojených států do kontinentální Evropy a tak dále. Vztahy vzniklé na základě obchodu s bavlnou málem vedly, jak jsme se již zmínili, k zapojení Evropanů do americké občanské války ve prospěch jihu. Na začátku křížové cesty, již prochází naše století, byly západní průmyslové státy v produkci železa, mědi, zinku, olova, manganu, bauxitu a jiných nerostů téměř stoprocentně soběstačné. Uhlí se ve velkém množství vyváželo. Dokonce i v případě fosforu, gumy nebo bavlny, kde existovala určitá závislost, si průmyslové státy v nutném případě uměly pomoci, jak dokázali obě světové války. I všudy přítomné kliše o koloniích, co by odbytišti, se při bližším pohledu jeví jako populární mýtus. Od roku 1800 do roku 1937 odešlo do třetího světa jen 17% celoevropského vývozu, z toho zase pouze asi polovina do kolonií. S ohledem na skutečnost, že se pro export vyrábělo jen asi 10% společenského produktu, se představa o zámořských odbytištích rozplývá rychle v Niveč. Většina koloniálních mocností by bývala okamžité ukončení exportu do těchto oblastí zaznamenala jako marginální statistickou veličinu. Ani pro jedinou výjimku Anglii, která dopravovala do třetího světa 40% veškerého exportu, by to bývalo mnoho neznamenalo, protože těch 40% představovalo jen 5% společenského produktu. Dále je třeba říci, že oproti velice rozšířeným nesprávným představám nebyly kolonie nikdy důležitým faktorem ani pro hospodářský růst koloniálních mocností, právě naopak. Největší koloniální mocnosti raného novověku, Španělsko a Portugalsko, k nejbohatším zemím současnosti nepatří. Značný sestup, pomyslíme-li na to, že obě tyto někdejší supervelmoci si konec konců dne 7. června 1494 Tordesilaskou smlouvou rozdělili mezi sebou svět. Země, jež žijí v největším blahobytu jako USA, Japonsko nebo Švýcarsko, kolonie nikdy neměly. Koloniální mocnosti Anglie a Francie nefigurují v první lize bohatých právě proto, že kolonie měly. Bolesti, které doznívají z koloniální éry, pro ně dnes představují v mnohem ohledu značnou zátěž. Belgie, v 19. století země hospodářského zázraku, se stala koloniálním pánem Konga a sestoupila do druhé ligy. Německá říše ztratila své kolonie v první světové válce, nad čež začala velice rychle ekonomicky předhánět koloniální mocnost Anglii a Francii. Také Holandsku se podařilo dosáhnout pravého hospodářského rozkvětu až ztrátou kolonií ve druhé světové válce. Historik ekonomie Paul Bayro konstatuje, že čím více kolonií, tím je hospodářství slabší, čím jich má země méně, tím je ekonomicky silnější. Zdá se, jako by všechno bylo vzhůru nohama. Neočekávaná zjištění působí v prvním momentu tak nepřijatelně, že člověk není vnitřně ochoten je přijmout. Ovšem, nepocházejí z pera bílých imperialistů, hegemonů civilizace nebo těch, kteří překrucují dějiny, ale od střízlivých odborníků, kteří o nich píší v seriózních knihách, vydaných uznávanými nakladatelstvími. Jde o prameny, na nich není nic podezřelého. A opět jsme u toho, že kousek něčeho samozřejmého, se ukazuje ve zcela jiném světle. Odpovídá tedy vůbec něco z toho, co jsme pokládali za prokázané realitě? Zdá se, že toho moc není. Abych přesto nebyl rozcupován na cudsky pobouřenými čtenáři, kteří právě říkají, že tak snadno přece nelze odpovědět na otázku, kdo nese zodpovědnost za problémy chudých zemí a rozmařilost bohatých zemí, protože tu hraje roli i mnoho dalších faktorů, rád přiznám, že tyto analýzy mohou řešit jenom jeden dílčí aspekt. Kolonizátoři minulosti nemají právo považovat se za nevinné. Příliš mnoho fungujících domácích struktur bylo brutálně zničeno. Moralisté nebo cynici možná budou pokládat hanebné činy téměř půl tisíciletí trvající kongvisty ještě za odsouzení hodnější, vzhledem k pozdějšímu poznatku, že když se všechno sečte, nedosáhlo se dokonce ani patřičného zisku. Co tedy? Mocné národy jsou zříka nevinnými jehnátky. Zda tu jde o skutečně možný nebo jen předpokládaný zisk je v podstatě jedno. Za obojím se svět žene. Tak možná budou bývalé kolonie Protektoráty a podobné oblasti pod cizím vlivem, vzhledem k existenci mocenských a finančních konglomerátů, očekávat, že budou v budoucnosti ještě více vysávány než v době temného kolonialismu. Každopádně tyto obavy existují už řadu let. Poukazuje se na to, že velké koncerny nyní skutečně vykořišťovatelským způsobem využívají surovinové základny chudých zemí že vzrůstá zadlužení třetího světa a připomíná se, jak protekcionistická opatření, uveďme třeba jen slavné evropské dolarové banány, šla a jdou na úkor výrobců z jihu. Protestuje se proti tomu, že západní věda už dlouho připravuje rozhodující úder využívající možností genetiky proti zemědělcům, pěstitelům rýže a jiným těžce pracujícím lidem, žijícím v nám vzdáleném světě. Ještě se vyčkává, ale jakmile k tomu dojde, bude domácí výroba levnější, i když ne bez problémů a těžko předpověditelných následků, než všechno, co kdy člověk dokázal přírodě ukrást. Jestliže jsme se snažili uvést na pravou míru kliše týkající se třetího světa, vlastně jsme vysvětlili jenom historická fakta která se sice zbytečně neroztrubují do světa, ale nejsou nijak tajná. Nechtěli jsme v žádném případě smívat z viníků viny, ale ukázat na existenci i v minulosti komplexního propletence hospodářských zájmů a skutečných historických procesů. Když se pak jednou s těmito souvislostmi vyrovnáme, začneme si uvědomovat nepříjemnou skutečnost že by ta tajná strategie vlády a řízení mohla vypadat jinak, než si je snad umíme představit? Začneme být zvědaví, jaké závěry a prognózy pro přítomnost i budoucnost nám zběhlí teoretikové spiknutí mohou nabídnout. Tím se dostáváme od sklíčující reality k opatrné spekulaci. Z přítomnosti do budoucnosti Běh světa má zřejmě připraveno nejedno překvapení. Fakticky málo co je ve skutečnosti tak, jak se domníváme a jak je nám to předkládáno. Varovné hlasy doporučují zvýšenou skepsi vůči šalebným tónům a růžovým scénářům budoucnosti. U citlivých témat mnozí neskrývají obavy. Až do strašidelnosti nastylizované módní slovo globalizace je právě takovým citlivým tématem, zvláště od té doby, co stále více znepokojených lidí vidí, jak se nad námi zavírá past stejného jména. Ti, kdo na západní polokouli odmítají globalizaci, nevěří naklady naprosto volného trhu k němuž má speciálně Evropa vzhledem ke svým regulačním a normovacím orgiím ještě velice daleko, a který bychom ostatně i v jiných zemích marně hledali, trápí je noční můry o zničující soutěži, úpadku a bojící státní moci. Mají pocit, že začíná válka všech proti všem, která je tím vehementnější čím více nabývá stát obchodu a oběh zboží globálních dimenzí ve stále hustěji zalidněném světě. Vývoj, který malují jako čerta na zeď, by mohl být radostnější. Dnes má kupující díky rostoucímu výběru stále více možnost tlačovat ceny výrobků až na hraniční mez. To výrobce netěší a nutí ho to k dumpingovým cenám, Omezením výroby až k jejímu zastavení, čímž vzniká nedostatek. Takový začarovaný kruh škodí všem zúčastněným a vlastní silou se umocňuje. Tolik argumenty. Podniky zanikají a uvolňují se pracovní síly, z průmyslové oblasti se stává oblast chudoby. Aby se zabránilo sociálnímu neklidu, musí zasahovat stát, pokud je toho schopen. Státní i stále silnější soukromý kapitál se postupně rozplývá. Vrší se dluhy. Lidé a národy upadají do závislosti. Čím ostřejší výtrvané, tím nevrlejší je obyvatelstvo. Každý se cítí nějakým způsobem znevýhodněn či okraden. Dokonce i loajální občané se dopouštějí daňových podvodů, pracují na černo a podobně. Přičeň v tom zpočátku vidí spíše hru než delikt a později legitimní sebeobranu. Dospělo to tak daleko, že hospodářství některých demokratických zemí by stěží obstálo bez stínové neboli sekundární ekonomiky, jak je v Evropě někdy eufemisticky nazývána nepoctivá hra, Neformální sektor zahrnovaný do hrubého společenského produktu v zájmu splnění kritérií konvergence. Proti daňovým neplatičům všeho druhu musí vlády sahat ke stále drastičtějším opatřením. Občané jednající podle vlastního názoru v nutné sebeobraně jsou stále více a priori považováni za podvodníky. Jsou prověřováni stylem nečekaných přepadů. Za denunciaci se poskytuje odměna. Musejí být postaveny celé šiky úředníků, aby se dala administrativně zvládnout proti opatření. To si žádá nové daně. Vybírají se stále vyšší a vyšší dávky, seč síly stačí, přesto ale příjem z daní klesá. Výdaje se zvyšují jako o závod. Vnitřní nestabilita se jednou musí projevit i navenek. Vztahy mezi státy jsou čím dál horší, protože každý z nich provádí či se snaží provádět opatření pro ochranu vlastního hospodářství. Ve strukturách, jako je EU, mohou platby převodem vývoj urychlovat, přirozeně však jen tak dlouho, dokud bude kdo schopen je platit. Z toho všeho vznikají mezi státy rozepře. Ty ještě nemusí vést k obchodní válce, ale přesto pochopitelně nejsou žádoucí. Takové a podobné apokalyptické vize kulminují v představě, že kvůli samé integraci už nezbude ve starém světě nic z jednotlivých států, společenství a národů. Jestliže mají na západě takhle vypadat důsledky vyrobené současnosti, potom tedy připijme na zdraví všem ostatním regionům světa, a budoucnosti vůbec. Půjde-li v ní snad, jak se mnozí silně obávají, o důsledné pokračování v utajených dlouhodobých koncepcích, jejich plody pomalu přicházejí na globální stůl, začne se stále naléhavěji ozývat otázka: Proč a k čemu to všechno? Zvláště nedůvěřiví občané jsou přesvědčeni, že to, co se odehrává dnes a co přijde na pořad zítra, bylo už dávno předem prokalkulováno, zabudováno do rozpočtu, extrapolováno, promyšleno z hlediska trendů, odstartováno s přesně určeným cílem a uvedeno do pohybu. Vyzývavě se ptají: V zájmu koho se to všechno děje? Pokud se snažíme prokousat záplavou knih obsahujících nejrůznější odhalení a hromadu dalších publikací, které s různým stupněm serióznosti vytahují na světlo spiklenecké scénáře, občas nás udiví nápadná, zvláštní lhostejnost k určitým problémům. Sice se stále znovu setkáváme s narážkami na tajné plány skupin, které se bez jakéhokoliv svědomí snaží řešit stávající problémy lidstva, které sotva může něco předčít v jejich monstróznosti a které jsou také odpovídajícím způsobem pranířovány, naproti tomu ale jako by ztráceli váhu problémy, o které vlastně jde. A humánní alternativy ku podivu nejsou ve většině případů tématem věcné diskuze. Občas se vágně moralizuje, O nejzávažnějším problému lidstva, neomezeném rozmnožování, se hovoří jen jakoby mimochodem. Můžeme se dočíst věty typu Země může snadno uživit 50 miliard lidí, pokud zavládne spravedlnost v rozdělování. A okamžitě slyšíme zbor expertů namítajících, že to tedy nemůže. Kassandřinu volání se odpovídá tím, že i při přechodu z prvního do druhého tisíciletí existoval strach z konce světa a lidé se připravovali na apokalypsu. Necháme-li stranou skutečnost, že někteří historikové vidí v tomto tvrzení zase jenom další historickou legendu, protože se z o něch dnů nedochovali v podstatě žádné záznamy, které by obsahovaly zprávy o takových představách tehdejších lidí, je třeba zdůraznit, že dnešní hrozby vypadají zcela jinak než před tisícem let. Navzdory tomu se otázka, co by bylo lepší, zdamor nebo cholera, to jest tajný světový řád nebo globální chaos, opatrně obchází. Toto dilema bohužel není pouhou filozofickou otázkou, jak se může zdát. V zájmu objektivity se pokusím o analýzu bez jakýchkoliv vášní a morální hodnocení. Morálku bychom v působení lidí i v přírodních procesech bez tak hledali marně. Přitom jsem samozřejmě dalek toho, abych s eventuálními tajnými programy na redukci obyvatelstva nebo jinými monstróznostmi souhlasil, či vyslovoval sympatie pro zakuklené ziskuchtivce, tajná společenství či kohokoliv, kdo možná přispěl k rozpoutání obou světových válek z naprosto jiných, než altruistických motivů. Ne, pokud kdy snad někdo něco udělal pro přežití lidského druhu, pak se to stalo v podstatě z egoistického důvodu. Protože se zánikem světa prostě nelze obchodovat a protože i ten nejmocnější má sám děti a myslí dynasticky. Nenadarmo se hovoří o finanční šlechtě opatření, jimiž naprosto indiferentní příroda bude reagovat na parazitování lidstva, jež hodlá technologií a vlastním rozmnožováním zničit ekosystém, jsou s největší pravděpodobností mnohem strašnější než to nejstrašnější, co dokážeme vytvořit my sami. Kteří neznámí šachisté by tedy mohli promýšlet poslední tahy na zanikající šachovnici země? Již několikrát zmiňovaní globální hráči, a to snad po určitou dobu ve spojení s mimozemskými kosmickými hráči. Spoluhráči z kosmu možná předložili konkrétní vizi budoucnosti podle vlastních znalostí a přispěli vlastními prostředky. Proč? To stojí ve hvězdách. Svědomí, jehož přítomnost neprávem předpokládáme sami u sebe, je jim možná cizí. Snad jim ale chybí jenom ona fatální humanita, která dlouhodobě způsobuje často ještě větší bídu, než kdyby zde nebyla. Stejně tak dobře to ovšem mohou být i ledově chladní pragmatici, kteří nemají žádný důvod zacházet s takovým bestiálním druhem jako my, zvlášť šetrně. Morbidní alternativy. Tři alternativy pro nás vyspekulovali, jak se šušká, tito ledově chladní hráči s a jedna z nich už je v chodu. Malé části obyvatelstva, které naprosto neobstálo v uložených zkouškách, chce snad dát šanci přežít tanec smrti. To zní vzhledem ke stavu naší země téměř nadějně, protože stále více střízlivěji myslících odborníků dnes zastává názor, že Homo sapiens sapiens nemá už vůbec žádnou alternativu. Zbývá mu jen zánik, i když přitom může mít hrdý pocit, že sebou do propasti stáhne i velkou část fauny a flóry. Jak by mohlo vypadat eventuální východisko? Už delší dobu nás pojem, který, jak se zdá, spojuje nejpodstatnější vizi o konci světa. S řadou tajných intrik do jednoho jediného temného scénáře budoucnosti. Zní: Alternativa 3. Fanoušci teorii spiknutí a apokalypsy v ní vidí již téměř tajný typ, zatímco ostatní ji považují za ultimativní výlet pro šílence. O co jde a odkud přichází tato Alternativa 3? Na první pohled ze stejného zdroje jako druhé dvě alternativy. Vezměme si jednu po druhé a podívejme se na ně čistě věcně, případně doplňme některé další úvahy. Alternativa jedna Chce prostě vystřelit díry do stratosféry, aby odvedla nahromaděné teplo a znečištění životního prostředí do kosmu. Určitý druh globálního opuštění žilou, tak jako se dříve provádělo u nemocných, aby se z krevního oběhu vyplavily jedovaté látky. Vhodně tuto koncepci charakterizuje slovo humbuk. Přesto je třeba říci, že v 50. a 60. letech existoval program na detonaci jaderných zbraní v nejvyšších vrstvách atmosféry, jemuž například Leading Edge Magazine věnoval článek Projekt Argus a duhové bomby americké jaderné výbuchy ve vesmíru. Skrytým cílem tohoto projektu mělo být vytvoření umělého pásu záření proti satelitům na oběžné dráze Země, což byl zřejmě důsledek šoku ze sputníků v roce 1957. Článek se zmiňuje o explozích bomb o hmotnosti 1 kilotuny nad Jižním Atlantikem a to 27. srpna 1958 ve výšce 200 km, 30. srpna ve výšce 250 km a 6. září ve výšce 500 km a o detonaci 1,4 megatunové bomby, k níž došlo 9. července 1962 ve výšce 400 km. Paralelně s tím, prý v roce 1962, Proběhlo ve velkých výškách několik ruských jaderných explozí. Jestliže by zmíněné a další pokusy s atomovou bombou v horních vrstvách atmosféry pravděpodobně způsobily pouze růst záření ve velkých výškách, byl by v případě rozsáhlých provertávacích akcí alá Alternativa 1 jednou provždy konec s ozónovou vrstvou. Tvrdé palice, které nalezly zálibu v první alternativě považuji za žádoucí, aby již brzy bylo jemnou břitvou provedeno to, pro co se termonukleární reakce zdají být příliš grobiánské. Vodou na jejich mlín jsou výroky typu tento vynález dává možnost načerpat do atmosféry dosud nebývalá množství energie, způsobem, který zajišťuje větší přesnost a kontrolovatelnost, než umožňoval doposud starý známý způsob detonace jaderných bojových hlavic s různou výbušnou silou v různých výškách. S trochou fantazie a odvahy ke spekulaci lze za podobnými prohlášeními, z níž bylo citováno v pouhých výňacích, je připisováno fyzikovi Bernardu Eastlundovi a tušit konkrétní realizaci dosud nevyvrácené praverze alternativy 1 – Odpovídající době a využívající nevysvětlitelných technologií. Projekt HARP, o němž má být nepřímo řeč, pak navíc otevírá teoretikům spiknutí ještě zcela jiné perspektivy a poskytuje jim látku k veřejnému pranířování. Atmosféru prostě jenom krátce považíme. 300 km východně od přístavního města Anchorage na Aljašce, blízko města Gakona v oblasti odlehlé, stojí zvláštní les antén. Tento komplex bude po dokončení obsahovat 600 křížových dipolů. Jejich celek má tvořit vysokoenergetický, vysokofrekvenční fázový rádiový vysílač, to znamená jakýsi obrácený obří superradioteleskop, který nepřijímá, ale vysílá v rozsahu od 2,5 do 10 MHz. Účelem tohoto zařízení má být, aby jeho supervýkonný transmitter s nejvyšší výkonností až 100 GW, 100 miliard wattů, vysílal energii do horních vrstev atmosféry, což by tam mohlo způsobit zahřátí a radikální změny. Tato hodnota není v současné době ještě dosažitelná, ale již jednohodinové záření skromných 10 GW by odpovídalo explozní síle atomové bomby svežené na Hirošimu přes 10 kilotun. Při této informaci samozřejmě nastražili uši nejen všichni příznivci teorie spiknutí, ale i ti, kteří si dělají opravdové starosti. Název ambiciozního projektu v hodnotě 30 milionů dolarů zní: harp. Slovo, které zní v angličtině stejně jako harfa. Méně libozvučně se zařízení nazývá také vařič jonosféry, protože má být schopno zaplavit přesně definované vrstvy jonosféry vysokofrekvenčními elektromagnetickými vlnami. Ionosféra je oblast duchového obalu od 60 do 4000 km nad zemí mezi stratosférou a exosférou. Je to oblast, v níž jonty, to jest negativně nabité elektrony a pozitivně nabitá atomová jádra, kolem sebe létají odděleně, což dává této vrstvě její jméno. Ionosféra a magnetosféra představují důležité bašty Země proti bombardování kosmickými paprsky, proti slunečnímu větru a jiným útokům. jsou to ochranné štíty, s nimiž by se mělo experimentovat jen s největší opatrností. Bojínkové se obávají, že by HART, respektive jaderná část projektu, takzvaná HARP-IRI, Ionospheric Research Instrument, nástroj pro výzkum ionosféry, mohl způsobit zahřátí ionosféry. Neškodně znějící název pro nejefektivnější vysílač ve vysokofrekvenční oblasti, který byl kdy vyvinut. Jiné varovné hlasy se ozývají v souvislosti s vedlejším efektem rozhavení ionosféry. Poukazují na možnost, že by se část záření mohla jako záření extrémně nízké frekvence odrážet zpět k Zemi, a to ve formě vln extrémně nízké frekvence ELF, extrém low frekvenci. Elektromagnetické strašidlo ELF má mít kromě jiného fatální dopad na biologické systémy a má umožňovat i praktické využití pro dálkové ovládání mozku. Mind Control Vládní organizace, jež se na projektu HARP podílí, Nevidí všechno tak dramaticky. Hovoří se o tom, že je nutné bedlivě pozorovat komplexní přirozené variace atmosféry nad Aljaškou, speciálně ionosféru a severní polární záři. Stejně se hovoří o potřebě zlepšení kontrolní a komunikační techniky. Proč tedy někteří zarputilci takto proklamovaný program pozorování spojují s alternativou I? nebo za ní tuší něco ještě hrozivějšího. Podle autorů, jako je například Jonathan Wanking, se zatím proti programu HARP sformovaly četné organizace, iniciativy, občanská fora a jiná společenství těch, kteří říkají ne a jimž se jak ekologický, tak i vojenský dopad nestvůrného projektu zdá příliš velký. Pro tyto aktivisty představuje pole antén, jež je konstruováno na způsob modulu a lze ho libovolně rozšiřovat, klasického vlka v beránčí kůži, schopného aktivit s nepředstavitelně hrozivou variabilitou. Od ovlivňování komunikačních systémů, přes vyvolávání epidemií nebo umělých katastrof, až k dálkovému masovému řízení lidské vůle či prostému ničení srdečních stimulátorů. Znepokojení u nich vyvolává možnost, že by se v projektu mělo využívat řady ominózních patentů, mezi nimi dokonce i jeden, které americké námořnictvo už před nějakým časem označilo za tajný. Klíčovým patentem v záplavě ostatních, které jsou protivníkům projektu HARP zvláště ostrou solí v očích, je americký patent číslo 468 5605, Společnosti pro výzkum technologií na využívání energií. Ten údajně zahrnuje mechanismus na zahřátí atmosféry velice podobný harp. Ve spise o patentu z posledních dní Reganových snah o hvězdnou válku, který protivníci harp pustili na veřejnost přes internet, popisuje zmíněný texaský fyzik Bernard Eastlund fantastickou útočnou a obranou zbraň, k rozžhavení nabitých částic ionosféry. Tím by mohla být ochromena komunikace na velké části země a zároveň i nad velkou částí země. Dalo by se kontrolovat počasí, nebo by část ionosféry mohla být využívána jako obrovská lupa, jenž by směrovala sluneční světlo na cílové oblasti na Zemi s efektem legendárních paprskových děl. Jak prozrazuje text patentu, Mělo by být mimo jiné také možné sledovat velké části atmosféry a do nejvyšších výšek, apokalyptici tomu říkají vyrážení děr do oblohy. Přičemž opět nastraží uši také příznivci alternativy I. Rešeršeři údajně zjistili, že rozhodujících 12 istundových patentů je kompatibilně napojeno na malou ceřinou společnost pro aplikované technologie využívání energií APTI. APTI byla zase koupena společností Gigant E Systems a to, jak se tvrdí, pouze kvůli 12 strašným patentům vázaným na APTI. Tím se však kolotoč ještě nezastavil – Raytheon ještě větší obr, který má působit také v legendární oblasti zkoušek vzdušných zbraní Area 51 v Nevadě, integroval podle sdělovacích prostředků společnost Giant Air systems Představitelé harp odmítají jakoukoliv podobnost s islundovými patenty napojenými na APTI. Místo toho pějí chvalospěvy na téměř nekonečnou multifunkcionalitu harp která však jiným naopak nahání strach. Protivníci harp mají proti tomu všemu své argumenty. Například ten, že doktor Islund v jednom čísle Microwave News číslo květen a červen ročník 1994 naznačuje, že projekt HARP je zřejmě prvním krokem na cestě k zařízení, která představil ve svých patentech. Armáda namítá, že energie vyvíjené při Harp jsou příliš nízké na to, aby se jimi dalo docílit Erslundových účinků. Jeden bývalý spolupracovník Arko a nynější odpůrce Harp hovoří o zařízení jen jako o monstru v divočině. Za povšimnutí každopádně stojí, že i v bývalém Sovětském svazu existovaly podobné projekty, či ještě existují. Kdo ví? Pokud jde o tyto a podobné dohady i o uvedené prodeje a nákupy firem, jejich slučování, reorganizaci či jiné způsoby provázání, chci ještě jednou zdůraznit, že jsem pouze neutrální kronikář čerpající z veřejně přístupných zdrojů, který si v žádném případě nečiní nárok na absolutní pravdu nebo kompetentní informovanost. To platí o tom, o čem jsem hovořil dosud – i o čem budu hovořit dál. Zajímavým detailem, o němž se chci zmínit jen zcela na okraj, je okolnost, že v referenční části Estlundova patentního spisu jsou prý dva články z New York Times, jeden z roku 1915 a druhý z roku 1940, které nejsou věnovány nikomu menšímu než Nikolovi Teslovi, konkrétně jím propagovanému bezdrátovému přenosu energie. Teleforce. Od skromných hodnot až k neviditelné čínské zdi. Energetické bariéře kolem USA, která by rozstavila všechno, co leží stovky kilometrů před hranicemi. Dříve, než se znovu zapleteme do spikleneckých teorií, do legend kolem geniálního fyzika z bývalého Rakousko-Uherska, který tvrdil, že svými vynálezy by mohl roštěpit zemi nebo jí darovat nekonečnou volnou energii, pro oboje předložil důkazy, skončíme svou exkurzi k harp, nejpodivnější ze všech harf, jak zní anglická výslovnost. Nikde není psáno, jaká hudba se na ní skutečně bude hrát, i když se s ní spojují ty nejstrašidelnější interpretace. Ještě spornější však je, zda má alespoň v nejmenším něco společného s některou ze tří jmenovaných alternativ. Ať je tomu jakkoliv, každopádně se zdá, že jsme poodhalili další cípeček poznání, že všechno může být jinak, než je to veřejnosti předkládáno. Ocelový ketci Alternativa dvě představuje totální pštrosí politiku. Elitní společnost se má stáhnout do široce rozvětvené sítě podzemních měst, aby vyčkala až matka příroda i vlastní šílenství smete zbylou část lidstva z povrchu zemského. To nezní o mnoho přesvědčivěji než představa odvodních děr v atmosféře. Tady se ale někdo hrabe uvnitř země. Zůstaňme i zde u supervelmoci, která je zřejmě jako jediná instance dostatečně bohatá a mocná, aby uspokojila sebenáročnější milovníky teorie spiknutí. Zdá se, že od druhé světové války se tam v podzemí odehrává lecos a tu a tam se něco z toho neutajilo. Jak lze vyčíst z příslušných publikací, je ve Spojených státech známo zatím nejméně 50 podzemních instalací, které by si zasloužily označení podzemní města a které jsou financovány z tzv. černých rozpočtů. O těch se jich psalo více než dost. Pozornostím mezi jinými věnoval i nositel Pulitzerovi ceny Tim Weiner. Vedle polooficiálního pokračování vlády v případě katastrofy COG, z níž mají být financovány i další aktivity. Mimo jiné také programy na změny vědomí, implantace a další tajné triky, které jsme již poznali. Nejznámější podzemní instalací je slavná oblast 51, Area 51, nazývaná také Země snů. Někdy se objevuje pod méně známými jmény jako Krabice, Vodní město, a ranč. O této vojenské oblasti v Nevadské poušti, uzavřené tak hermeticky, jako by byla na měsíci, padla poprvé zmínka v souvislosti s Harb. Je tak pevnou součástí příslušných pramenů, že bychom o ní ani nemuseli dlouze hovořit. Pro neinformované uvádím přesto pár slov. Základna Groom Lake, jak zní oficiální název, Leží v srdci Nevadské pokusné oblasti, která představuje rozlohou 16 000 čtverečních kilometrů největší testovací areál světa. Na jihu ohraničená leteckou základnou Nelis, situovanou severně od Las Vegas, zasahuje oblast do skoro neobydlené Nevatské pouště. Vlastní area 51 tvoří téměř čtverec. Má délku 40 km a šířku 35 km. V jejím centru leží vyschlé jezero Grum. Area 51, založená v roce 1954 jako oblast pro tajné zkoušky vzdušných zbraní, se poprvé objevila na jedné mapě Kennedyho vlády jako autonomní oblast, tehdy kvazi 51. stát Spojených států s vlastní zprávou. Odtud její jméno. Ze skromných začátků vzniklo během let nejen obrovské uzavřené území, ale zároveň i mezinárodní turistická atrakce. Dnes obléhají Área 51 senzacechtiví zvědavci. 150 kilometrů dlouhá dálnice 357 mezi Alamo a Warm Springs, která kolem Área 51 vede, byla vládou zcela oficiálně pojmenována Mimozemská dálnice. Je tam restaurace pro přátele UFO s humorným názvem Lid Allen, kdy ale in může v angličtině při odpovídající výslovnosti znamenat jak vetřelce, tak pivnici. Tam se dostanou karbanátky z mimozemšťanů, jakož i informace o suvenýry všeho druhu. To všechno na okraji území jež je stejně totálně nepřístupné jako Fort Knox. Přes zákon o svobodě informací a prováděcí nařízení číslo 12985 podepsané prezidentem Clintonem 17. dubna 1995 podle něhož by měly být k 16. říjnu 1995 automaticky odtajněny všechny tajné dokumenty starší 25 let, smí letectvo na základě ustanovení upravujícího výjimečné případy z téhož roku dále držet v tajnosti všechna data o Area 51. Nekonečná řada supervinálezů, neviditelná letadla, Steel B-2, noční pták, tajúplné zázračné průzkumné letadlo Aurora a tak dále, měla spatřit světlo světa v Area 51 a tam také byla odzkoušena. O financování se postarali zmíněné černé rozpočty, tajná pokladnička armády a zpravodajských služeb, která byla založena pro financování projektu Manhattan pro konstrukci atomové bomby, a od té doby prý také značně stučnila. Vedle jiných kuriozit se hovoří i projektu s krycím názvem Have Blue, který zde údajně probíhal v roce 1974. Je zajímavý už proto, že modrý kód, Blue Code, používalo letectvo obvykle ve spojení s UFO. Blue Book, Operation Blue Fly, Blue Teams... Blue Berets, to je speciální oddíl pro ukrývání UFO. V každém případě se zdá, že slavná area skrývá hodnověrné podzemní zařízení titánských v celé šíři neznámých rozměrů, v níž hodně diskutovaný jaderný fyzik Robert Lazar viděl, jak je známo mrtvoli mimozemšťanů a v níž měla být udíla mimozemská technologie. Podle Lazara běží v Area 51 projekt jménem Majestic a speciální pracovníci tam nosí identifikační karty MAI. Jde o v mnohém ohledu pozoruhodné zařízení, ale v žádném případě nejediné, které by mohlo principiálně odpovídat představám příznivců Alternativy 2. Americké podsvětí může nabídnout i další podzemní komplexy plné skrytých hangárů, tunelů, šachet, bunkrů, podzemních krytů, ba dokonce i celá podzemní města. Odhaduje se, že jen agentura pro řízení v naléhavých situacích FEMA, federální úřad mající na starosti především ochranu před katastrofami, Provozuje ve Spojených státech kolem 50 tajných podzemních zařízení. Téměř neznámá, ale neméně zajímavá než Area 51 má být široce rozvětvená podzemní základna s příznačným jménem Síň Noční Můry. Nightmare Hall. S podzemním spojením k dalším základnám, mezi nimiž i k hodně vzdálené Area 51 lze ji najít pod masivem stolových hor Archuleta Mesa severně od Dulcej v Novém Mexiku. V kalifornském Antelope Valley jsou ukrytá utopická zařízení, která snad vedou do podzemních komplexů. Známá jsou i jiná mysteriózní zařízení. Pozornost si jistě zaslouží také údajné rozlehlé podzemní objekty s komplexním tunelovým systémem, které mají patřit k Národním laboratořím v Los Alamos LANL -A, a na severu Nového Mexika nedaleko města Taos. Byly zřízeny již ve 40. letech. Různé prameny se zmiňují o tunelu provrtaném do Los Alamoského kanionu s masivními dveřmi, který má vést do nitra tajného objektu označovaného jako TA41 nebo TA11. Tam je udržováno klima mezi 4 až 15 stupni Celsia a konstantní vlhkost vzduchu 50%. Národní laboratoře LANL každopádně disponují futuristickou technologií pro velké vrty, mají například koncepci stroje s kompaktním jaderným reaktorem, který může přivést ultrahorké tekuté litium k hornině a rozstavit ji. Rostavená hornina by jako sklovitá hmota i hned zapečetila a stabilizovala zdi tunelu. Nebyla by tu žádná skrývka, bylo by naprosto snadné provrtat se do nitra země, takřka nepozorovaně vytvořit podzemní komplexy. Fanoušci Alternativy 2 přikládají jistý význam podrobné geologické studii Úřadu jaderné obrany z roku 1975, zabývající se oblastmi Spojených států, které jsou vhodné pro použití podzemních zařízení v extrémních hloubkách až dvou kilometrů. Studie nese název Geologické kompendium kontinentálních Spojených států s aplikací do hloubkových systémů. A jmenuje také oblasti severně a západně od Taosu. Tvrdí se, že mysteriózní společnost Bechtel Corporation, která má být od roku 1996 činná také v Dreamland Vulgo Area 51, vypracovala studii, v níž se již v roce 1974 konstatovalo požadavku, aby byly vybudovány tunelové konstrukce a podzemní areály za účelem národní obrany, je věnována vážná pozornost. Studie má zahrnovat budoucí vize, respektive návrhy velkotunelových vrtných technologií, jako například plazmový vrták, použití mikrovln, ultrazvuku nebo paprskových vrtáků. V jednom pozdějším příspěvku je navrhován přístroj na tunelové vrty, který velkoplošně drtí horninu pomocí elektronového papersku. Jak se zdá, hovoří některé indicie proto, že technologie hlubokých vrtů počítající s využitím vysokého tlaku, pro nějž je charakteristická mimořádná tvůrčí invence a vynakládání značných finančních prostředků, Pokračují už delší dobu rychlým tempem. Tato odbočka do možných okrajových oblastí alternativy 1 a 2 nemá budit dojem, že by byly Spojené státy a Sovětský svaz podle oficiální verze spiknutí zavrhly tyto první dvě alternativy, na nich snad ve skutečnosti tajně spolupracují a jen navenek se tváří jako nepřátelé. Nesází se jenom na polovičaté řešení, ale na řešení komplexní.